A nyní mi dovolte, abych vám představil jednoho osmáka. Tím samozřejmě nemyslím Petra, protože Petr má snad základku ukončenou. Mám ji. Chuj, to jsem si oddych. Ale myslel jsem osmáka Degu. To jsou ti to malí, ano, chlupatí, takový čilí hmazlíčci. Prosím tě, odkud pochází a kde je jejich přirozené prostředí? Tak osmák degu pochází z Jižní Ameriky, především z Chile, a je to vlastně endemitní zvíře, to znamená, že pochází pouze z této oblasti, z tohoto místa. Jinak typickým takým biotopem jsou také savany, má rád také otevřené prostory, a pak samozřejmě se nevyhýbá ani nějakým zemědělským oblastem. Takže to, že u nás to je opravdu úžasné domácí zvířátko miláček, tak zrovna v těch místech, kde právě žije normálně jako v přirozeném prostředí, tak je považován za škůdce. Takže tam přímo oblíben moc není, ale celosvětově opravdu je to velice oblíbený hlodavec. Proč se mu říká osmák? Opravdu má to důvod. A to, když se podíváme do jeho tlamy, tak vlastně uvidíme jeho stoličky. A oni opravdu mají tvar osmičky, takže proto to jsou osmáci. A další zajímavostí je to, že když osmáka chceme třeba chytit, tak opravdu musíme dát pozor na jeho ocásek, protože on z přírody má takový zvláštní reflex, že se mu stáhne normálně z kůže. To znamená, že ho predátor nějaký chytnul za ocas, tak on se takto dokázal zachránit. Ale my na to musíme dát pozor a ta manipulace musí být opatrná. Dobře, teda opatrná manipulace je teda vhodným domácím mazlíčkem? Ano, je to ideální domácí mazlíček, ale je zase vhodný spíš na pozorování. To znamená dětem, ano, opravdu můžeme myslet krásnou jeho ubikaci, krásný výběh. O tom si určitě ještě řekneme, ale je to zvíře, které spíš budeme pozorovat a nejvíc spokojený bude právě takhle ve skupince v tom daném teráriu nebo výběhu. Rozumím. Takže kdyby byl sám, tak se bude trápit? Ano, tady to zvíře, tady opravdu musíme apelovat na to, že je to zvíře, které potřebuje skupinu. Ono obývá skupinu, je to vlastně takový rodinné stáje tam jsou, a je to třeba skupina dvou samců, 6-10 samiček plus samozřejmě jejich potomci, a to obývá, tato skupinka obývá jednu noru. A hnedka vedle třeba metr od toho je další nora, a tak to opravdu může být několik stovek zvířat na pokupě. Tím pádem není vhodné chovat pouze samotného jedince. Dobře, a co by se nám teda doporučil? Jak bychom to měli udělat? Jak asi velký výběh a kolik takových osmáků bychom tam měli mít? Takže ideální opravdu je skupinka, protože skupinka třeba nějakých 4-6 zvířat. Je to z toho důvodu, že díky tomu, že máme takovýto počet, tak je můžeme pozorovat v jejich běžných činnostech. To znamená, jak oni spolu komunikují, opravdu jsou to velice komunikativní zvířata, jak vlastně o sebe pečují, jak žerou, jak se rozmnožují. Takže ideální takováto skupinka. A co se týče velikosti toho terária, tady se nebojím říct terária, protože to může být jak terárium, tak nějaký výběh nebo nějaká voliéra. Protože tam není úplně požadavek, že by muselo se jednat o klec. Ano, oni samozřejmě musí být vždycky zajištěno to, že to je dostatečně větrané. To znamená, že třeba tato část a vlastně ta část hnedka naproti by měla být aspoň z třetiny ještě vlastně taková udělaná tím způsobem, aby tam vlastně mohl vzduch, to znamená nějaké pletivo, ideální samozřejmě i z vrchu. A co se týče té velikosti, tak ideální třeba metr, metr a půl pro takovouto skupinku je vhodný. A ještě velice důležitá věc je ta, že je třeba vhodné, aby ta spodní část byla vlastně plná, aby neházeli podestýlku pryč, protože pro ně je úplně typické, to opravdu milují, že oni rádi hrabou a dělají si nory, takže to bychom jim měli taky zaručit. Někdy děti rádi zvířátka venčí. Je to možné tady u toho osmáka venčení? Tak. U toho osmáka samozřejmě možné to je, jak jsem říkal, musíme dát pozor na to, jak s ním manipulujeme. Ta manipulace probíhá tím způsobem, že ho chytneme za uši a vlastně a za konec ocasu, a tímto způsobem ho samozřejmě jako můžeme chytit, a samozřejmě musíme jemně, a pak ho podložíme rukou, takže ta manipulace musí být opatrná. A možná častější venčení bude tím způsobem, že nám třeba z té klece nebo v případě z toho terária uteče. Takže potom ideální ho třeba kusit, že se třeba vrátí sám, protože závodit právě s osmákem není úplně jednoduché. Je rychlejší než moje příjmení, jo? No jo, to určitě. No dobře, ale když já ho chytím, co mu mám dát k jídlu? Tak ty ho právě můžeš chytit právě tím způsobem, že mu dáš třeba nějaký pamlsek, a to opravdu podává jenom výjimečně, to spíš, aby jsme ho nalákali zpátky do té klece. A co se krmení týče, tak to jsou zase směsi bylin, jsou tam nějaké semena, ta potrava nesmí být příliš bohatá. Velice důležité je třeba i seno. Jo? Seno, protože oni zaprvé to používají jako stavební prvek pro své obydlí, pro své nory a podobně, a zároveň vlastně je to pro něj typické. Musíme dát pozor na to, aby jsme nedávali složku stravy, která je hodně bohatá na cukry, protože to je taková další zajímavost. Právě tito osmáci nedokáží právě správně štěpit cukry, tím pádem mají náběh na cukrovku.
Takže i proto se používají třeba při různých, řeknu pokusech, ale to úplně třeba nemusí znít tak špatně, skákat při tom vývoj nějakých dalších věcí ohledně léčby cukrovky. Další důležitou věcí jsou nějaké větve, protože je to hlodavec, takže potřebuje hlodat. On má vlastně velice výkonné přední řezáky, takže tím vlastně způsobem on opravdu si obrušuje své zuby. Tam taková zajímavost je zase to, že on má vlastně takové oranžovo-žluté zuby a přední ta sklovina je extrémně tvrdá. Ta zadní část vlastně to už je taková zubovina, která vlastně zaručí to, že ten zub se vlastně pořád obrušuje tím způsobem, že je ostrý. Takže to je taková výjimečná vlastnost, takže musí skákat, hlodat. Osmák má teda ostré zoubky. Ale nekouše, jsou to opravdu mírovná zvířata. Když mě zajímá, ty jsi říkal, že teda žijí ve skupinách, no a co když mi samička teda otěhotní, co s tím? Tak, to se potom stane, že se narodí mláďata a vlastně tady nemusím se... Nemusíme tomu nějak pomáhat, jo? Nemusíme pomáhat, tady shodou okolností zrovna tato samička, ani bychom to předtím nějak věděli dopředu, tak zrovna je v očekávání, takže opravdu máme tady páreček a samička čeká mláďata a je to všechno vlastně zvládnutý zvířatama, takže není žádný problém. Takže to sami o šéfu, jo? Není problém. A pokud se nám narodí zdravá mláďata, tak je nemusíme obírat, můžeme je nechat v té skupině, je to zcela přirozené. A ani se nemusíme bát toho, že by se mezi sebou křížili. Protože když se podíváme na tu populaci, kterou máme třeba v Evropě, tak opravdu celá tato populace pochází z několika párů, takže je to zcela přirozené a běžné. Peťo, já ti moc děkuju. Děkuju taky.